Ahoj, chcete se dozvědět víc o programu Pirátů? Podívejte se na další díl našeho pravidelného předvolebního seriálu. Život není jen schon, práce a stres. Aktivně využitý volný čas je měřítkem svobody i podmínkou osobního rozvoje. Ať už se jedná o kulturní spolky nebo sportovní aktivity. Zavedeme slevu na dani až 2000 korun pro dárce. Obdarovat budete moci libovolnou neziskovou instituci, zaměřenou na kulturu nebo jinou veřejně prospěšnou činnost. Zrušíme koncesionářské poplatky a nahradíme je pevným podílem na výběru DPH. Omezíme politické tlaky na vedení televize a rozhlasu. Zrušíme nadvládu OSA. Ukončíme povinnost umělců oznamovat svůj koncert 20 dní předem. Je nepřijatelné platit poplatek za koncert, kde se hraje vlastní tvorba. Dotovaná kultura je veřejným bohatstvím. Díla z grantů budou po dvou letech uvolněna k nekomerčnímu užití. Dohoda na uvolnění díla bude podmínkou státní dotace na jeho vznik. Chcete se dozvědět víc? Nechte e-mail na www.pirati.cz a pusťte nás na ně.